Čeky kamen! Čeky kamen! Co ty tady? Jsi se přišel podívat, jo? Že jsi tady takhle to? No, tak já se tady šredím, viď. Tak kde? Támo, nepřijdou ti ten náskok je nějak nízký. To se budu muset odrážet. Já na to nemám, tady takhle nebudu tady skákat přece na rail, ne. Já jedu domů. Strašná chiliáda tady. Strašná. Je to dobrý chiller, no. To mě napadlo 40 centiáčku novýho. Aspoň byl měkký dopady pod railama. Oh! Ten je mínus žebra zítra. Tak to bylo strašný, kámo. Ten je mínus koleno, kámo, ti říkám. Frajer si bude hodit už jenom levou, no. Pravá končí. Zlomenost na čtyřikrát. To vykrmí z pojistky, kámo. Jo, pomoženiny, naraženiny, kámo, to je 20%, to je 30%, do 5 dnů má poslovo. Oh, asshole! Jeho čokodíra si prožívá tyhle druhý narození, kouká. Ne! Proč furt padá to bílý svinsto, zaparaný všechny raily, ty vole. Hej, bráško, jdeme na čtvrt, ne? Bráško! Hej, jdeme hoblovat nějaký trubky, ne? Čurák! Skok je moc velký. Dopad je moc tvrdý. Placka moc dlouhá. Kámo, brácho, bráško, co teďka půjdeš? Plasy backside, tři fat. Kámo! Kámo! Oh! Ty vole, kočka vyhozená z třetího patra, ty vole, dopadla na flat úplně. Ty vole, strašný mixer, kámo, strašný. Šel bych podžipíčkovat teďka. Čum, Thorstein! Haldor, kámo, Haldor. Hej, cože, Haldor, jo? To si děláš prdě. Včera jsem se bavil s Thorsteinem. No, dal mi čeka. Ne, to ne. Dal mi čeka, bráško. To ne. Jo. Dal mi to mi neříkej. Bráško! Kámo, brácho, tak to jsi nejvíc zabil. Hej, kámo, viděl jsi, co jsem teď dělal? Jako viděl, no, ale nic moc. Tyhle, kámo. Čurák. Tak, nabírám vlevo sníh. Vlevo. Dolů, nahoru. Dorovna doprava trošičku, jako by dorovna. Ještě tam zůstal sníh trošku. Furt tam je sníh. Je tam zamrzlej sníh, furt aktiven. Šel bych pobrousit to železo. Co tam obejmul, jak mámu svoji. Všechno tam dám, všechno. Frontside double, switchback side double, všechno. Hele, zajít. Hej, Red Bull zadarmo! Co? Kde? Tamhle! Tam nic není, ká! Tam nic není! Teď královnou jsem já. Hej, kámo, co dělali žeš ve snowparku jako? Hej, to je snowpark! Poslova snowpark a snowboard, ne lyže! Nesky park, snowpark! Ahoj. Ty, lyžaři. Hele, butterfly like a fly, no. Think touch this. Kámo, ta je hrozná štěrmina, jsem viděl bez brýlí a docela v pohodě. Čože? I v Americe jsou Češi debile. Ty vole. Tady se nemůžu dočkat na ty klasický mísečky. Šredík, viď, pořádnej. Ty vole, zlatý mísečky a kometa v čele, ty vole. Zdárek. Ty vole, to jsem nikde viděl, akorát nějak vypadlo jméno úplně. Olivie, jo. Moje holka se jmenuje taky Olivie. A kolik tě je vůbec let? 35, jo. Ty jo, to bych neřekl, taková mladionka, hezká. A co, nechceš jít na bar něco k pití? Jako vodečku nebo tak? Akorát to nemám kde spát, tyjo. Nemyslíš, že bys měl nějaký místo tam u tebe? Tak nikde, fakt na gauči jako, já prostě
Já jsem trošičku moc, jako já fakt nic nebudu zkoušet, neboj se, jo. Se těším docela, až se vyspím, no.